Páni, Jan Drou. Dobrý večer, děkuji učitě. Děkuji učitě, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji učitě. Dobrý večer. Dneska jsem byl po dlouhé době v divadle, dokonce v restauraci divadelní. Bylo to úžasný, chvílema jsem měl pocit, že se mi to zdá. Pak se mi zdálo, že ta karanténa jenom byla. A že to možná bylo jenom týden a já mám v hlavě pocit, že to bylo Bůh ví, jak dlouho. A pak jsem hned dostal strach, jak dlouho to vydrží. Hned mě napadlo, že zase dostanu ráno, jak chodí do mobilu ty zprávy, že se zase někde v nějakém okrese, anebo nějaká nová varianta. Oni teď jim přestali říkat britská, indická, protože to jaksi stigmatizuje ty země, tak se jim začalo říkat alfa, beta, gamma, delta a takový. Člověk je vynervovaný, jestli delta nebude náhodou zase nakažlivá. Ale jinak to nakouknutí do toho světa normálu se mi zdá úplně úžasný. Všiml jsem si teda, samozřejmě jsem taky očkovaný, ale všiml jsem si, že tam je takový snobismus očkovací trošku. Speciálně mám pocit, že ty, co mají Pfizera, mají pocit takový, jako, že jsou nejlíp očkovaný. A někdy se zeptají, ty seš čím? Aha, tak jako povodejdou. Pak je ta Moderna, no dobrý, AstraZeneca, to už to, a Sputnik je dole, že jo, tam to tady zatím nikdo nemá. Ale znám pár lidí, co jsou připravený jenom na Sputnik. Mají na to zajímavou teorii, že říkají, že Rusům nejde o peníze, ale o lidi. Tak, když myslej, tak dobře, no. Ale padnul jsem nedopatřením v rámci toho všeho očkování a tak dále a covid pasu, protože s tím je plno agendy, tak jsem padl na takovou stránku, kde vyvracejí všechny možné fámy, které jsou spojené s tím očkováním. Já jsem žasnul, co všecko údajně může hrozit, včetně toho, my si děláme tady testy taky povinně. Už ty testy, to lízátko, to si líznete a jste na půl Číňani, už vás ovlivňují, dálkově říděj a tak dále. A já byl úplně fascinovaný, protože oni se snaží, já nevím, ministerstvo zdravotnictví nebo kdo vyvracet ty jednotlivé teze a teorie a to. To je obdivuhodná tvorba, co všechno by to mohlo dělat. Chtěl bych za sebe říct svůj názor, takhle daleko věda, zaplať pánbu, ještě není.